jsem přistoupil k konceptuálnímu umění jako formu nějak historicky. Každopádně ta moje taktika bude právě pomoci si i třeba tou postmoderní diskuzí, kterou před chvílí Karel Císař označil za nezajímavou, když se pokusím s tím něco udělat. A zároveň to mojí jakoby, strategii bude opravdu držet se té relativně filozofické úrovně, ve které se cítím trošku jistější. A zároveň soustředit se na opravdu relativně přesný moment jakési prehistorie toho, co to konceptuální umění může být. Každopádně, jestli jsem byl dobře, prostě jsem taky vyzván, abych nějakým způsobem pokračoval v tom diskurzu o fotografii. Pokusím se to nějakým způsobem reflektovat, ale ten akcent, který jakoby mě zajímá a který souvisí s tím mým příspěvkem, je určitě někde jinde než právě v syntaxi a v příšce, proto to bude zajímavé. A bude to spíš o roli fotografie, o nějaké exemplaritě toho média jako takového. Takže možná, že se dostanu k nějaké odpovědi na tu první otázku. Ale abych nesliboval a tak už se začnu vlastně s tím samotným příspěvkem. Ten moment genealogie současného umění, který chci popsat, je diskuze mezi modernistickými a řekněme postmoderními nebo či postmodernovými teoretiky. To znamená, je to něco, co probíhalo zejména v americkém prostředí a je reprezentováno především Clementem Greenbergem, Michaelem Friedem na jedné straně a samozřejmě Craigem Owensem, Leo Steinbergem, či Douglasem Grimmem. Vlastně většina těch jmenů se zněl. Čili se cítím trochu jistější v tom, že opravdu jsem na správně. Každopádně, ta zápletka tady toho příběhu je docela zřejmá, a to dokonce pro kunsthistorii, což mě zajímá. Na jedné straně tady jsou je tady nějaký osvícenský diskurs, jsou tady kategorie autorství, média, stylu, originality, autonomie umělecké tvorby nebo identity vizuálního věmu. Na druhé straně pak jsou to teoretici, kteří se snaží uchopit díla, která se vymykají tady těm hranicím média nebo stylu. Jsou to teoretici, kteří se snaží tu umělskou produkci být dobovou, uchopit takovým pojmem, jako jsou znakovost, prezence, metafora, parergon, prostetika, subverze, reinterpretace, reapropriace, objekt, alegorie nebo narcisismus. Ve svém příspěvku bych chtěl nějakým způsobem tady ten proud shrnout pod pojem suplementu. Je to jakoby velmi náročný a relativně spekulativní projekt. Každopádně pokusím se spíše než o nějakou reprezentativní argumentaci pro nějaký filozofický argument. Ten pojem suplementu samotný samozřejmě byl fabrikován Jacquesem Derridou, který ho vlastně našel při četbě Rousseaua, respektive jeho esej o původu jazyků. A Rosalind Krausová a Craig Owens, které jsem si vlastně vybral, se relativně hojně hlásili k tady tomu pojmu a využili ho ve svých jako spíše kritických pracích. Ale abych se na úvod vlastně hned vyhnul té reinterpretaci, kterou vlastně chci sledovat. Vlastně to, co mě zajímá, je ten posun, který jakoby v tom diskurzu tvrdého umění prodělal ten pojem suplementu, tak se napřed musím podívat do Derridova díla samotného. A tím bych taky chtěl vůbec jakoby odpovědět na tu otázku o nějaké legitimitě toho návratu k Derridovi, protože jeho dílo je relativně známé, prošlo celou řadu diskuzí a ty výsledky toho nějakého dialogu, který chtěl vlastně nastartovat, jsou relativně pochybné. Ale mně jde právě o to, že to nějaké produktivní neporozumění, které třeba u Rosalind Krausové a Craiga Owense můžeme nalézt.
dotknul toho tématu konference, který je konceptuální, chci vybudovat právě tady ten moment, který podle mě byl formativní a který navíc odpovídá opravdu tomu názvu, který není jenom nějakým projevem konceptuálního umění, ale je právě jeho důsledkem. Je něčím, co si nějakým způsobem odnášíme pořád dál. Tady ten moment celá řada zase kritiků charakterizuje jako odklon od moderní. A teď vlastně ta iniciační otázka je, jestli se dá mluvit o odklonu od moderní také v Derridově díle. Já jsem si vybral samozřejmě jednu z jeho nejpodstatnějších prací, je to o gramatologii, kterou rozhodně můžeme číst jako nějakou kritiku osvícenství, nějakou kritiku modernity. Jak jsem řekl, ta struktura je úplně jednoznačná, je to čtení strukturální antropologie Lévi-Strausse a zejména eseje o původu jazyku Jean-Jacques Rousseau. Tím jakoby problémem, který je vlastně spatřován v té modernitě, už to takhle jakoby předpojatě vlastně čteme, je taková metafyzická tradice založená na dosažitelnosti přítomnosti. Ta je Derridově syntetizována zejména jako glorifikace řeči či promluvy na úkor písma. To znamená, že zatímco řeč a hlas produkují autentickou přítomnost významu, písmo je pouze náhražkou, tedy jakýmsi suplementem právě této přítomnosti. Rousseau sám tuto opozici rozšiřuje zejména na společenskou úroveň. Určitě znáte tu jeho extrapolaci ideálu přirozeného stavu a nějaké zkažené společnosti. Na jedné straně je teda příroda, na druhé straně kultura, která je vlastně její náhražkou a je tedy jakýmsi nebezpečným suplementem. Tuto opozici je ale zavánějící jakoby interpretovat tradičně, historicky, protože to zase je těžko představit, že by tady opravdu existoval nějaký empirický přírodní stav, ze kterého by lidé v historii postupně vydělovali svůj společenský řád. Příroda tady znamená především soulad s přirozeností, to znamená přítomnost se sebou samým, to je ta přítomnost. Zatímco kultura je náhražkou a tedy suplementem. V situaci, kdy autentické přítomnosti vlastně nelze nějak dosáhnout, jsme se odcizili té původní přírody. Derrida k tomu má samozřejmě tu velmi známou tezi, která kritizuje celou tuhle tradici. Říká, že ta přítomnost je iluzorní, protože je vždycky přítomností znaku. Ten neustále opakovaný citát Derridy o neexistenci ničeho mimo text. Neznamená to víceméně nic jiného, než že ten typ významy, se kterými máme co dočinit, jsou vždycky nějakým způsobem znaky a vždycky jsou přítomností nikoli věci jakékoliv, ale přítomnosti označující. To znamená, že to, co pro nás má význam, je pouze projekcí tohoto významu. Abych se vrátil k tomu problému, tak v této perspektivě pak samozřejmě promluva není o nic blíže přítomnosti, věci samé než písmo. Oba ty systémy jsou znakové, oba neužijí realitu či věc samotnou, ale pouze k ní poukazují. Proto mají oba a nikoli pouze písmo pohodu suplementu, tedy náhražky nebo přídavku k realitě. Podle Derridy je pak nejenom přítomná řeč znakem, přesně řečeno označující, ale stejně tak i její označované, tedy to, co jsme dosud měli za tu reálnou věc, za touhle signifikací, které poukazují. Protože i tato věc je na další úrovni zase pouze označující, tedy suplementem přítomnosti prvku jiného kontextu. Naše významy jsou teda lapeny v tomto řetězu signifikace bez možnosti dosáhnout plné přítomnosti. Ještě poznamenám, že vlastně pro Derridu naopak právě to písmo je emblematické, protože, jak neustále opakuje, ono je pro něj suplementem. Ale odpověď na tady tu otázku, pokud se třeba ptáme na ten odklon od osvícenství, není tak jednoduchá, protože není to tak, že byste byl nekonečný řetěz označování, nedosažitelná přítomnost, taková to šílená. Dekonstrukce, v jaký vlastně
kde vypracovává jakou metodu, si žádá překonání té opozice. Konkrétně opozice mezi označujícím a označovaným, mezi přítomností a absencí a zároveň další takový metodický imperativ. Toto překonání musí jít nikoli z vnějšku, ale naopak je třeba sledovat a symptomatizovat vnitřní vývoj toho myšlenkového systému, respektive vlastní myšlenky Rousseau a zejména pokud v nich objevíme nějaké rozpory, nějaké protiřečníci, které následně může Derrida hezky rozklíčit jako důsledek nějakého logocentrického vlivu toho jazyka opozic. Co je řešení? Je nutné tedy zkontrolovat nějaký třetí zprostředkující pojem. Tím je samozřejmě suplement. Ten již není jako v případě Rousseaua nějakým nebezpečným suplementem, který by nás oddaloval od té ideální přírody, tedy od naší přirozenosti, od naší sebepřítomnosti. Suplement totiž není jenom náhradou přírody, je také přídavkem a jako takový poukazuje na nedostatečnost původního celku. Totiž kdyby tento celek byl absolutně úplný, není možné mu dodat suplement. Zároveň ale suplement není vstřebán prezencí toho, co suplement zůstává vně, ačkoliv vyplňuje původní nedostatečnost přítomnosti, která se nemůže odvávat sebe uspokojení ze sebe uskutečnění jinak, než právě díky suplementu. Kvůli tomu se navíc přítomnost udržuje určité slepé místo, nechce vidět suplement zcela záměrně, protože při jeho reflexi by se ukázala jako iluzorní a suplementální. Právě úroveň časovosti této filozofie suplementu můžeme konečně využít jako východisko vstupu do teorie a kritiky Rosalind Krausové. Ve svém konferenčním příspěvku přiznačen k tématu nového historismu publikovaného v The New Literary History pod názvem The Story of the Eye, příběh oka, poukazuje k založení modernismu právě v tom pojmu přítomnosti, který spolu s Derridou kritizuje. Modernismus, opět přímo asociovaný s Clementem Greenbergem, je založen na jednotě optického pole, název článku příběh oka. To znamená, že umělecké dílo prostředkuje každému diváku identický optický věm a tudíž spočívá v neustálé přítomnosti, čímž se víceméně aktualizuje to staré rusovské paradigma. Krausová zde sleduje Derridovu kritiku Husserla, sice se nedotýká přímo gramatologie, ale přesto vidíme, že ten pohyb je v rámci logiky suplementu. Ta kritika to asi přeskočím, jak se dostal co nejrychleji. Co je důležité v tady tom momentu pro Krausovou a stejně taky pro nás, je historický důsledek tady té výmahy. Protože Krausová na tomhle základě provádí nejenom nějakou diferenci, nejenom nějaké vymezení se vůči modernismu, vůči té předchozí estetické tradici, ale Krausová totiž analogicky vidí stejný zlom mezi původní, totiž realistickou estetickou tradicí a diskurzem dějin umění. To znamená, že také dějiny umění jsou svojí emancipací od mimetického modelu založeny v autonomii vizuální plochy. Kunsthistorie organizuje svou interpretační hegemonii okolo optičnosti, stejně jako modernismus. Krausová pak výslovně paralelizuje Greenbergovo kantiánství s neokantovským původem kunsthistorie. Proti němu pak staví v první řadě Marcela Duchampa. Využívá jeho kritiky retinálního umění, které podle Duchampa se jaksi zastavuje na sítnici oka a nechce zprostředkovat více než právě optický věm. Toto umění podle obou vzniká právě s modernismem, konkrétně s impresionismem. Zrovna na tomto místě se můžeme konečně alespoň přiblížit pojmu konceptualismu. Zkusil bych jeho vlastně dynamiku založit právě v tomto zavržení nějaké retinální optické perspektivy asociované s modernismem a v konsekventní nějaké reflexi znakové, respektive semiotické struktury uměleckého díla. Ještě než vlastně tady ty závěry obrátím zpátky k Derridovi, chtěl bych pokračovat dalším článkům Krausové, který už explicitně pracuje s logikou suplementu.
pojem využívá v článku fotografické podobnosti surrealismu, tak tentokrát publikovaného v oktobru roce 1981. Víte, zde, jak vlastně říká už samotný název, založení surrealistické estetiky v její fotografičnosti. Právě fotografie bezprecedentním způsobem aktualizuje problém přítomnosti umění, aktualizuje k tomu uvádí. Objevovaná schopnost fotografie zachytit okamžik toho času spočívá v polepení a zmrazení přítomnosti. Snímek poskytuje obraz simultanity stavu, kdy jsou všechny věci v daném prostoru a v dané chvíli navzájem současné a přítomné. Fotografie vyhlašuje dokonale provázanou celistvost skutečnosti. Souvislost tady toho citátu se surrealismem může být na první pohled paradox. Každopádně tím impulzem surrealismu tady je totiž tady celistvost skutečnosti nabourat. Jde o nějaké rozmezeření tady toho kontinu. Zase jako příklad přímo z článku Krausové můžeme uvést práci s rámem u Manary nebo sekvence u Brasse. Toto rozdvojení, rozmezeření tedy ničí sebepřítomnost skutečnosti a není vlastně ničím jiným než znakovostí. Není ničím jiným než indexikalitu, která je tak často fotografii připisována. Ta fotografie teda je tedy postavená do pozice nějakého modelu, do pozice symptomu znaku. To znamená, že není nějakým označujícím reality, ale sama je nějakým modelem toho, jak realita funguje a jak my ji máme, což je přímo derivativní. Zároveň se tady objevuje pojem rám, který budeme doufám ještě se můžu věnovat v rámci toho výkladu pojmu Panerkonu v monografii Ability a Pravda v malbě. Tady tu monografii překvapivě Krausová vlastně neuvádí, pracuje s ní. Ve svém článku vyvolíte, že je to právě rám, který odlišuje, že mezi podříznutou a zavrženou částí reality a výsekem, který je zachycen na snímku, panuje rozdíl a že se který rám ohraničuje nabízí ukázku přírody, jakožto zpodobnění přírody jako znaku. To jsem se snažil říct vlastně. Samotný závěr článku zní. Evropa 20. let sdílel pocit, že k realitě přistupuje a nikoli za rozpad do různých sekt, jak se nikdy naznačuje, právě faktu, že tento suplement byl trvale zakoušen a aktivně lokalizován pomocí fotografie, vytvářené pomocí suplementárního nástroje. Má hlavní teze zní, že si realisté k této skutečnosti konkrétně přidali vizi reality jakožto spodobnění, reprezentace znaku. Realitu rozšířil a doplnil, ale zároveň i nahradil on paradigmatický suplement, jimž je psaní, paradoxní psaní fotografie. Rád bych ještě se vrátil k jednomu ještě staršímu článku, Rozhodně Krausové, tentokrát z roku 77. Je to jeden z těch možná vůbec nejznámějších obraz, text a index poznámky k umění 70. let. Jak opět se vyplývá už z názvu, tady už Rozhodně Krausová buduje nějaký pozitivní systém, který jakoby chce oponovat vlastně tomu modernismu. Její vymezení se opět koncentruje okolo fotografie a jeho indexického charakteru. Zvýslovňuje zde známou a takřka zase do nekonečna pochopnou skutečnost, že z hlediska teorie znaku je fotografie indexem na rozdíl od malby jako ikonu. To znamená, že fotografie je fyzickým otiskem reality jako stopa. Uměleckou realizací toho principu se reprezentuje opět Duchamp. Ať již doslova, například otiskem své tváře v díle With Tongue in My Cheek, nebo se trvalo hrozřánem autor portrétu, například svým ženským alter egem na fotografii Fall
tím vším souvisí umění 70. let, můžeme velmi stručně odpovědět pouze ke všude přítomnosti fotografie jakožto reprezentační metody. Avšak klíč k porozumění nespočívá jen ve zvýšené přítomnosti fotografie. Podstatnější je, že se fotografie výslovně spojuje s problematikou indexu, kamkoliv se v oblasti 70. let podíváme. Najdeme doklady tohoto propojení. Tedy i zde je fotografie symptomem určité hlubší strategie. Ale tento zlom ve vztahu umění a fotografie bývá uváděn jako přirod fotografie jako umění, umění jako fotografii, tedy od problému emancipace fotografie jako uměleckého média, jako umění reflektujícímu svou znakovost, symptomofizovanou právě využití fotografie. Ale tento zlom značí především jiné pojetí přítomnosti uměleckého díla. Není jí mimetická ani žádná reprezentace a zároveň není modernistická instantní přítomnost, ať již zprostředkovaná identitou optického pole či čímkovým. Přítomnost díla v posttrendovém umění je přítomností indexu, tedy jinými slovy dílo, podobně jako fotografie, ukazuje nikoli přítomnost, toto je, ale právě absenci, toto bylo, především tedy absenci Krausova. Toto užití fotografie paralelizuje také s textem, vyvíjeným umění, jak už tady zaznělo. Také text je médium záznamu, je metaforou znaku vůbec, tedy doby dodává metaforou metafory. Také text shledává původní nedostatečnost vizuálního rozměru a suplementuje její souvěj s přítomňující celou. Opět pocituji alespoň smutný závěr článku z Krausova. Vyprávění se k obrazu nevztahuje jakožto vysvětlení, takže přesně za to se nejedná o popisek. Nicméně svým vizuálním a formálním účinkem se rovná popisku. Podává se tlaku umětnosti a pocitěvanou vyčerpanost namalovaného znaku vyvažuje zahrocující přítomnosti své psané informace. V této textualitě i index kvality se již také ohlašuje s tím implicitně problém. Problém rámu vlastně jak už k tomu článku bych ještě dodal aspoň poslední věc a pak už se opravdu dostanu je třeba si vlastně všimnout, že Krausová vlastně v tady tom prvním článku z roku 77 k Derridovi nereferuje. Možná je to právě tím, že překlad o gramatologii do angličtiny vyšel teprve v roce 76. Pokud tedy rekapitulujeme vlastně zpětně tady tu genealogii v kritickém díle, můžeme sledovat, že původní intuice ohledně právě indexy kvality posttrendového umění v roce 77 ten článek obraz, text a index, jsou vlastně díky četbě a citaci Derry také zpřesněny v tom principu suplementace. A to právě například tím článkem fotografické podmínky surrealismu z roku 81 nebo tím, co jsem vybral, totiž příběhem okna z roku 91. Tady těch vlivů samozřejmě si je už samotný Derrida velmi dobře vědom, ale přesto se nějakým způsobem vyhýbá. Jediné systematické pojednání o výtvarném umění, které o něj máme, je zmiňovaná Pravda v malbě, vydaná v roce 78. A ta nám aspoň jakoby zprostředkuje nějaký model toho, jak filozofie se vztahuje k umění. Tam filozofie má nějakou dynamiku obkružování. Filozofie tvoří kruh kolem umění, ale sama je v něm v tom samém pohybu lapena. Tím chce Derrida říct především to, že otázka o umění, tedy v prvé řadě otázka, co je to umění, je předem zatížena tradicí naší estetiky. Mohu citovat asi nejznámější pasáž z tady taky. Když filozof opakuje tuto otázku, aniž by ji transformoval, aniž by ji zničil v její formě, již je v její formě otázky, v její ontologické táze cesta, v ten moment již podřídil celý prostor diskurzivního umění, hlasu a logu. Teleologie a hierarchie jsou vepsány již ve tvaru otázky. Z dalšího Derridova vlastně postupu je zřejmé, že ale tady to otázce nemůžeme nějak jednoduše utéct. Nemůžeme vystoupit z toho kruhu, nemůžeme být nějakým nezávislí na těch kategoriích fabrikovaných filozofickou tradicí, které se pohybujeme. To je důvod, ku kterému na jiném místě vlastně uvádí, že je to jedině filozof, kdo může takováhle otázky pokládat. Zase bych citoval vlastně otázku z opačné strany. Co je to krásné? A hned také
nástroje tvorbu umění, to je duše. Čili stále se pohybujeme v kruhu, Derrida říká v propasti, tedy anabim, jak zní ten originální idiom, který je pro celou tu knihu nesmírně důležitý. Vlastně limity tady té propasti tvoří pro Derridu tři základní texty, vlastně nějaké západní estetiky. Je to Hegelova estetika, Heideggerův původ uměleckého díla a zejména Kantova kritika soudnosti. Právě její čtení je vlastně hlavním takřka výhradním předmětem té nejpodstatnější části pravdy v malbě s titulem právě Parerkom. Čtení Kantovy třetí kritiky se vlastně taktikou strukturu naprosto podobá čtení Rousseauova eseje o původu gramatologii. Opět jsou tady identifikované opozice, jde především o propast mezi první a druhou kritikou, mezi tedy teoretickým a praktickým rozumem, mezi tedy sférou přírody a doménou svobody. A následně potom hledá střední člen tady té binární metafyziky. Samozřejmě už sám Kant si tady ten problém uvědomuje, snaží se ho řešit a celá kritika soudnosti je víceméně snahou o usmíření předchozích kritik. Propracovává vlastně sám pojmy krásná vznešená za tím účelem, aby bylo lze překlenout tady tu propast mezi subjektem praktického rozumu a mezi objektem teoretického rozumu. Podle Derrida samozřejmě Kant vůbec tenhle problém neřeší, víceméně jenom reprodukuje tu opozici a zase přeskočím konkrétní argumentaci. Každopádně Kant je stejně jako Rousseau vlastně stížen, zapletený v tom logocentrickém jazyce opozit. Ty jsou usmířeny nějakým středním, původně periferním pojmem. Derrida si vybírá na místo suplementu právě Parerko. Ten jejich vzájemný vztah je víceméně ekvivalent. Derrida říká, že Parerko je suplement na vnějšku díla, tedy vně ergo jako díla. Odtud tady taky stotožnění Parerkonu Arhan. Každopádně tady ten pojem Parerkon není vůbec definován svojí vnějškovostí nebo právě oddělenosti od toho díla. Naopak, Parerkon je to, co je obtížné od díla oddělit, kdy je definován svojí rezistencí být pouhým vnějškem. Není k dílu jednoduše přidán jako příkres, ale připoután vnitřním strukturním poutem, které ho svazuje s nedostatkem uvnitř díla. Říká, tento nedostatek je tak konstitutivní pro dílo jako takové. Bez něj by totiž nepotřebovalo Parerkon. Ten jej rámuje, aby suplementoval vnitřní nedostatek a učinil dílo celistvé. Derrida nám nijak zvlášť nepomáhá s nějakým konkrétním zasazením tohohle abstraktního řetězu myšlenek. Ale všechno je jasnější, když se zase vrátíme k Kantovi, který za tenhle nedostatek má konečnost, tedy existenci tvaru. Abych celý ten pohyb jakoby nějak maximálně stručně rekapituloval, umění je definované krásou, respektive naopak, krása je forma konečnosti. Finalita, tedy ta konečnost, nutně vyžaduje rám, nějakou hranici, která je váš vnějšku. Tímto místem je Parerkon, který je totiž klíčem k problému umění. Tohle už je vlastně interpretace Craiga Owense, který s Derridovou filozofií pracuje intenzivněji než Rosalind Krautová. Tady ta interpretace je víceméně z jeho statí Detached from the Parerkon, kterou uvádí svůj vlastní překlad tady té části Derridovy knihy. A já bych zase ocitoval takový závěr z tady toho komentáře. Pokud Parerkonu Derrida nenabízí alternativní teorie umění, je to proto, že teoretické zkoumání uměleckých děl podle filozofických principů jako takové je dekonstruované. Přesto Parerkon značí nutnost, nikoli nutnost obnovené estetiky, ale transformace jejího objektu, uměleckého díla, mimo uznané hranice. A tato proměna nemá lepší východisko než to, které bylo vždy z estetického pole vyloučováno i Parerkonu. Důležitá je zde vlastně ta dikce, kterou Owens
se rozvrhuje možnost alternativy vůči standardnímu diskurzu estetiky. Necelý rok po vydání tady toho článku, vlastně tedy na jaře roku 1980, když Owen se realizuje ambici podat také vlastní nějaký pozitivní systém, který by opět nasměroval proti modernismu Greenbergovského režimu. Jeho článek The Allegorical Impulse, Toward the Theory of Postmodernism, čili alegorický impuls k teorii postmodernismu. Tento článek se snaží využít logiky suplementu vlastně reformulovanou jako pojem alegorii. Ta je podle něj vlastně formativním prvkem celého postmoderního umění. Podobně jako Paragon má vlastně i suplementy alegorie periferním pojmem tradičního diskurzu. Jeho přesunutím do centra pak vlastně Owens po vzoru Derridy se pokouší přizpůsobit celý ten diskurs, vychýlit ho zcela novým směrem. A alegorie, která má pro Owense charakter postoje i techniky, je v tradičním diskurzu podceňována právě kvůli svému charakteru suplementu. Její funkcí je totiž nahrazovat či doplňovat tu původní význam. A právě to je jádro změn v umělecké produkci. Chtěl bych ještě zmínit další Owensův článek, ve kterém vlastně tady ten projekt stimuluje a jeho vlastně nějaká rozhodující formulace. Apropriace, site specificita, prchavost, akumulace, diskurzivita, hybridizace. Tyto rozličné strategie charakterizují podstatnou část současného umění a odlišují ho od jeho modernistických předchůdců. Zároveň tvoří určitý celek, pokud je uveden do vztahu s alegorií. To ukazuje, že lze postmoderní umění identifikovat s jednotným koherentním impulzem a že kritika zůstane neschopna uchopit tuto dynamiku, pokud bude i nadále považovat alegorii za estetickou chybu. Abych už opravdu se dostal k nějakému závěru. Důležité zase je si uvědomit, že oproti Derridovi a jeho formulaci suplementu a Paragon se Owensův pojem alegorie jednu významnou výhodu. Tím je, že je vlastně definována už přímo skrze hru nějakého významu. Má přímo čarý vztah k historicitě, nebo přesně k určité hermeneutice, která se každopádně Derrida chce vždycky vyhnout. Totiž pojem alegorie je diachronní metaforou, to znamená, že původní význam je sledován významem novým, alegorickým. Zatímco Paredo například je metaforou prostorově založenou, to znamená, pokud je zde ergon, pak už tu okolo něj vždy je Paredo. Model alegorie proto lépe odpovídá novému vztahu umění a jeho historie. A tady ta skutečnost už opravdu má být tou pointou mé přednášky, protože mimo ní je můj příspěvek stěží něčím víc než pouhou reformulací těch původních myšlenek zmíněných teoretiků. Každopádně tahle skutečnost má být klíčem k pochopení změn, které nastaly mezi tzv. Modernistickým a postmoderním uměním ve vztahu k současnému, respektive konceptuálnímu umění. A tím tou skutečností je tady změněna proměna vztahu mezi uměním a historií. Zatímco modernismus nahradil původní mimetické paradigma, který myslím umění, které se vyčerpává svojí reprezentativní funkcí. Čili modernismus tohoto paradigma nahradil svou koncepcí neustále instantní přítomnosti, která byla založena hlavně v jednotě optického vjemu každého díla. Pak postmoderní umění je definováno nevyhnutelným vztahem ke své pozici uvnitř dějin. Toto uvnitř ale nemá povahu banální situovanosti. Toto uvnitř má strukturu suplementu, či ještě přesněji strukturu mizanabíní. Tento výraz, který jsem
zatím víceméně vypustil nebo opisoval a nedefinoval, znamená jednoduše přítomnost části, která reprodukuje strukturu celku. Jako když na Velázquezově obraze Dvorní dámy vidíme samotného malíře tvořícího obraz. Avšak Mizána by nevyplňuje znak ani umělecké dílo. Naopak nás naléhavě upozorňuje na prázdnotu znaku, na jeho fatální nedostatečnost dosáhnout autentické přítomnosti. Tato absence volá po suplementu, kterým je současné umění. Abych to zakončil alespoň trošku alegoricky, cituji ještě na poslední Friga Owense, tentokrát z článku Fotografie Jana Mim. Pokud se ukáže, že sama realita je ustavená jako obraz, pak se hierarchický vztah mezi předmětem a jeho reprezentací v obrazu či představě, přičemž první složka je vždy pramenem veškeré autority prestiže, zcela zhroutí. Reprezentaci již nelze ukotvit v prezenci. Realita přijímá nahodilost, jež se tradičně připisovala kopii. A krajina se nám zjevuje nikoli jakožto příroda, nýbrž jako zvláštní druh heliotypy. Výsledkem je nenarušitelný prožitek absence a propastnosti. Děkuji za pozornost. Teď máme zhruba 5 až 10 minut na otázky. Tak já než jsem měl nějaký dotaz nebo komentář, to možná ještě, nevím, jak to přesně sformulovat, ale na začátku si říkal, že ten konceptualismus není přímo někdy přímo předmětem toho, že budeš mluvit, ale prostě to ho nějak bytostně týká. Dokonce jsi mluvil spíše o postmoderním umění, o tom, že ten Owens a ta Krauss mají spíš jakoby se vztahují spíš k tomuhle pojmu. Kam by nějak si měl spadat i ten konceptualismus? Takže jestli bys mohl nějak zkusit přesněji vymezit tyhle ty dva pojmy k sobě, postmoderní umění, konceptualismus. Já jsem vlastně vycházel hodně z toho názoru té konference, když, že dejme tomu ta diskuze, zvlášť ta diskuze o postmoderním umění je relativně uzavřenou záležitostí, to je vlastně bylo řečeno, ale je tady nějaký jakoby důsledek, který po ní zůstal a který je konstitutivní právě pro konceptuální. A to je samozřejmě ta původní potřeba. To je, Krausová popisuje vlastně hlavní lexikalita, to, jak to popisuje vlastně Owens, je teda zejména alegoričnost toho umění, to znamená, že nějakým způsobem vždycky vtahuje do té své tvorby ještě připravené významy, vždycky se nějak vztahuje k tomu hodnotovému univerzu, ve kterém žijeme, které tvoří nějakým způsobem dějiny, především tedy dějiny umění. A to si myslím, že vlastně, nebo to je moment, který jsem chtěl proargumentovat. Nenašel se odvážlivec. Rozhodně to není nějaké stožení.
upřímně, já jsem se vlastně opravdu tím vymezením toho konceptuálního umění pro mě nějakým způsobem nezabýval. Já jsem pracoval s těmi zdroji, které jsem měl a které nějakým způsobem pracují s těmi pojmy, ale které přesto považuji za součást nějaké právě genealogie toho, co to konceptuální umění je. Pokud třeba v tom prvním příspěvku byla diskuze o použití série v fotografii, o použití syntaxu, o nějaké dokumentační fotografii, tak potom i tyto vlastně konceptuální žánry pracují s tou znakovostí, kterou jsem se nějakým způsobem snažil navštěknout. I tyhle ty umělecké techniky se podle mého názoru zcela nutně vážou k dějinám umění a to úplně jiným způsobem k umění předků. Nějaký další dotaz? Já jsem se chtěl ještě zeptat, abych to správně pochopil amatérsky. Rozdíl mezi konceptuálním uměním, tedy tím před postmoderním, a potom teda tím neokonceptuálním po postmoderním. To si dobře chápu, tak ten rozdíl je, že neokoncept si vzal něco z postmoderny, tedy nazírání na ten kontext dějin umění. Přičemž ten koncept klasický Košutovského nebo Darbové, nebo prostě klasiku velkých konceptualistů, podle mého názoru teda spočívá v citaci umění, práce s citací umění. Jaký je, prosím vás, mezi tím rozdíl, nebo jaký je hlavní rozdíl, než teda dobře budeme si půjčovat různé strategie z dějin umění a budeme, dejme tomu, konceptuálně reinterpretizovat. Nedělo se to teda do jistý míry předtím? Zase ten můj příspěvek byl orientovaný na tu teoretickou reflexi, když já jsem nějak nechtěl odpovídat na otázku, zda se třeba tady ty techniky mě objevovaly nebo neobjevovaly už před těmihle teoriemi. Každopádně šlo mi o to, jakoby ohmatat si vznik tady toho paradigmatu, které vlastně teprve umožňuje takovouhle jakoby subtilní práci s tím významem, jako je třeba reapropriace nebo citace. Rozhodně bych pak ale tu citaci jakoby nestotožnul, ale třeba s tím neokonceptuálním. Já bych jenom poznamenal, že nějaký historický vymezení konceptualismu skutečně vůbec nebylo tématem příspěvku. Možná byl to otázky, které jsme přišli k mě. A najde se nějaká otázka, která se bude týkat toho, proč to přesvědku. Ale zdá se mi, že přeci jen díky
tomu pohybu suplementu se tady jakoby záměr zostřil. Přesto já nevím, jak bych to neporozumění definoval. Tam jakoby není nějak zvlášť cítit, na rozdíl třeba od toho Craiga Lawrence, jakoby snaha potom tomu systému vnitřně porozumět. Nějaký další dotaz? Jestli jsem dobře pochopil, tak ty jsi nakonec dal přednost tomu Owensu pojící alegorie jako nějakým tomu produktivnějším navázení na Derridovou užívání produktivnosti. Nebo možná to možná trošku dovysvětlit, v čem přesně takový výhoda pro alegorie oproti tomu, jak jsem pracuješ na rozhodnou kterou. Tady právě jsem se snažil opravdu už nějak definovat ten posun vlastně v té apropriaci té myšlenky. Se zhruba obdobně, jako když umělec apropriuje jiné dílo. Owens jakoby pracuje s Derridovou filozofií, jak říkám, v hlouběji a nepotřebuje jenom jednoduše přejímat ty jeho pojmy, ale zároveň jakoby využívá pro tu svoji strukturu jakoby opravdu do nějaké hloubky. A proto víceméně sám pro ten svůj projekt postmoderního umění nepoužívá třeba výslovně ten pojem suplementu nebo paradigmu, ačkoliv samozřejmě velmi často cituje a nějakým způsobem na ně staví, a buduje svůj vlastní pojem, což je ten, ta alegorie. Tady právě je vidět, že ten Derridův systém je opravdu orientován na nějakou spekulaci transdisciplinární úrovně, zatímco ta Owensova jakoby intencionalita je daná tím, že chce vysvětlit určité fenomény, které se v dobovém umění vyskytly. A proto teda používá spíše ten pojem té alegorie. A ten já víceméně zopakuju ten rozdíl zásadní tkví v tom, že alegorie už v nějakém definičním rámci má tu přímočarou práci s významem. Zatímco suplement je určen to právě tou svojí prázdností, právě tím pohybem vlastně té propasti, v té propasti. Tak alegorie je dána tím, že prostě pracujeme s nějakými významy, které jsou v dejme tomu dějinách umění a snažíme se z nich